Takže zjistil jsem, že tadyhle vlastně mi nefunguje stříhač housů u stojku, protože tu ten bodec chybnej a tak vycházím z toho, co mám k dispozici, takže já se teďka zkusím použít takovejhle hřebíček. A tady v místech, kde to v podstatě má být, ten bodec má být, tak se zkusím tam protavit vlastně díru skrz na skrz. Takže vlastně si chytnu do štípeček takhle hřebíček, rozhavím ho a zkusím vyrobit dírku. Mám tu svíčku, rozhavuju to ve svíčce. No. Jak to vypadá? Je to furt takový černý. Plyn by byl možná lepší. Zkusíme, uvidíme. Takže jako trochu jsem projel, ale trošku vedle. A teď jde vlastně o to. Tam ten hřebík jakoby zandat z druhé strany takhle. Takže vytvoří vlastně tady ten potřebný bodec. Ale ten hřebík nesmí být moc dlouhý. A teď já musím odhadnout, nebo já nevím, jak to změřit. Dílku toho hřebíku. Tenhle je horkej, tak si zkusím vyndat jiný. Čili já když to takhle vezmu, tak zhruba kousíček zatím, no a zkusím to teďka uštípnout teda. A snad se trefím, jako velikostně. No. Tak něco se vydařilo. Já to asi nahřeju a pro rozehřátý to prostrčím zpátky. A když tak to v tom potom vlastně pohnu, jakoby. Že doufám, že to bude dostatečně dlouhé a nebude to příliš dlouhé. To je ten úhel problému. Takže takhle.
Teď ta klíčová operace, která se nemusí povést. Málo rozžavený. Vůbec nejde. Tak pokus 2. Se mi to nedaří rozžhavit. Jak je to možný? Nějaký prach na tom vzniknul. Že by svíčka měla malej, nebo že by to byl tady nějaký speciální kalení na konci. Blázen.
To jsem blázen, tak co teď? Nedaří se mi. Možný, že svíčka má malou ohřevnost. To jsem nečekal. Ještě teda můžu zkusit to protavit zpátky. Už tohle uschlo. Protavit to zpátky. To se daří. Tak proč se nedaří? Sakra. Proč se nedaří? No, teďka jako... Ups. Dílka. Celkem dobrá. Ale jsem někde jinde, než jsem chtěl být. Tak co s tím? Já tak jako tuším, že tam musím být přesně. No nic, já to si dojdu asi k prudšímu ohni.